Tady všichni jako popí. Já jsem myslel právě, že tady jako poběžíme s někým, kdo to zná a řekne tak. Já jsem taky doufala. Zkusíme intervaly, anebo zkusíme nějaký tempo rozumný, aby jsme běželi se. Záleží asi na vás. Mně to je taky jedno. Oni byli 3,88 Kolo? kilometrů. Kolo? Doleva. Asi uvidíme, jak nám to půjde, no. Stůj. To bude na louku jenom. Asi doprava. Ne, už nebyli. Aha. Ale uvidíme. Někam se dostaneme. Vždycky se můžeme někam vrátit. Roxy, pomalu. Jo. Tak co, zkusíme se nějak rozběhnout. Jo, můžeme pomalu. Jsou hotový. Prosím. Roxy, čekej. Roxy, brzdi. Pomalu. Up. Ty vole, pachno. Brzdi. Tak, pomalu. Dobrý? Co můžem? Jo. Tak jdeme? Tak pojď. To lata dvě. Brzdí. Tak neprej. Nechám se řeběhnout. Prava. Roxy. Prava. Pomalu. Brzdi. Samý kopečky, tyjo. Stůj. Já bych tady asi šel. Ale hlavně mám pocit, tam to bylo spíš po tom druhém břehu toho potoka. Tamhle dole pod těma skálama. Roxy, odpočin si. Tudy. A potom nějak prostě, tak nějak u potoka by se měli být. Tak vidíme. Někam se dostaneme. Počkej. Roxy, počkej. Pojď zpátky. Tak. Pojď sem, tady. Ty pupínko. Jdem. Zas. Zas byl třetí. Tak, pojď. Roxy, prava. Prava, tak. Pěkně. Kopřivý. Ty vole. Ty vodo, prase, pěkně. Jo, divočák, hele. Brzdí.
Dobrý, utíkalo pryč. Tak. Pěkně. Klidu, Roxy, pomalu. Doleva. Pojď tudy. Roxy, počkej, pojď zpátky. Ne, Roxy, tady, doleva. Tak. Roxy, pomalu. No, naší kopřivy. Nebo. Tak. Dobrý. Jo, dobrodružu aspoň. Roxy, pomalu. Chvilku oddych. Roxy, prava. Prava. Tak, sklad se. Tak. Ne, Roxy, přijdu, pojď zpátky. Pupínko, vem si vodu. Napij se. Ty seš tele. Počkej, stůj. Já jsem se tkaničku zavázat. Takže tudy nejdeš, no. No, to dává smysl. Pravá, hop. Tak. Pěkně, Pupínko. A těch kopřiv tady. Roxy, hop. Hop, tak, pěkně. Jo, kopřivy. Pomalu, Roxy, pomalu. Čekej na mě, čekej na mě. Čekej na mě, hop. Tak stůj, Roxy, stůj. Roxy, taháš mě, ale se rozbiju hubu. Díky. To je zkouška klobu tady. Tarouši, rozbij se někam, kurni. Pojď pomalu. Jo, to je dobrý nápad, no, pustit psa. Roxy, čekej. No jo, protože děkuji. Pata, pes. Roxy, pomalu. Roxy, stůj. Jo, já ji taky pustím. Roxy, stůj. Parkour. Ty krása. Oh my god. To je bomba. To je bomba. Vidíš, jak čvaktáš malý, to je sranda. Ty vole, ale doufám, že tady nepotkáme žádný prach. Já taky doufám. Začne ty kopítka tady. Starý. Vínek. No koukej, jaká to je krásná.
Je tam hodně vody. Aha, sakra. Já jdu za tebou. Ty jsou velký rychlí. Kluci, čekejte na nás. Nám nestratí, tady jsou velký rychlí. Tady přeskakujeme. Ty vado. To je jak na hodině těláku tohle. Počkej, musím vyřešit situaci. Chceš pomoct? Musím vyřešit situaci to první. Jestli nohu nebo ruku. Jo, tak to jo, no. Ty vole. Tak. Aspoň psi si to užívají. Ježiš, ty vole, no a hezký. A je vymalováno. Já už mám taky pravou vymalovanou. Musím době. Hezky. Já. Ježiši, Polováčený sušenky. Jak to čvachta. Jsi hotová. Přejdeme domů a to bude, proč ten pes smrdí jak bažina? Tady, pojď sem, dělej. Ne, Taro. Tak, to jsme prděli. Kde je pupína? Tady, pojď sem honem ke mně, pojď. Dělej, dolů. Roxy! Víte někdo mýho psa? Nevidím. Roxy! Pojď! Tady, pojď tady dolů. Kde je? Víte někdo Roxy? Roxy! Pojď zpátky! Tady. A Tara je nahoře. Pojď sem, já už ji vidím, dobrý. Pupíno, tady pojď. Tady, šikovná pupína. Ty jsi byla. Co? Asi chytla stopu, hele. No, myslím si, že jo. A myslíš, že přijde? Máme na ní radši čekat? Aby nás pak našla? No, přijde, vždycky se vrací. Tak na ní počkáme, no. Jsme tam ani ven nechce. Co se na ně... Ale to mi děláš radost. Já jsem taky teda začala vidět bledě. Já jsem teda taky začala vidět bledě. No, vy. Roxy, pojď zpátky. Pojď. Dobrý, tak tady jdeme tady, pojď. Taru, štěpa. Ne, nečum tam do toho. No. Roxy, doleva. Doleva a... Roxy, doleva. Hop. Hop, vytáhni mě, parchante. Já budu zdravá. Roxy, čekej. Tak to jsem tam třeba musel i nést, protože jak skákal v tom borůvčí, tak padal po zádech zpátky. Hele, Roxy, tady pravá. Pravá. Hop. Tak. Roxy, já nejsem jako tak malá, jak ty musíš počkat. Neumívej škovku. No. Zleva to bude lepší. Ne, zleva. Počkej, Roxy. Jo, Roxy, pojď tam doleva. Tak. No tak ty jsi fakt frajerka, hele. Pojď tady, ale. Tady. Tak. Takhle zábavné odpoledne jsem nečekal. To asi, hele, nikdo z nás. Aha. Roxy, počkej, pojď pravá. Roxy, pravá. Hop. Což to přeskočíš. Roxy, pojď sem zpátky. Pojď tady. Počkej. Hele, tak jo, tak pojď. Ještě se nestračíš, já ti radši pustím. Pomalu. Pomalu. Ať mi nestrhnej záda. Zase do vody. Ale je to průjezdní minimálně na motorce. Aha. Roxy, pomalu. Pravá. Možná, že jenom na motorce. Tak hop.
Jo, někdo tu jo, ale jaký blázen. Bacha, který má klacek, je nebezpečný. Oblibou. Klaceka přitáhnout člověka 300 kg. Au. Roxy, pomalu ale. Čekej na nás. A proč? Já se nerada, když ona je jako mimo můj dohled. No já vím, no, já to mám stejně. Ona se asi jako nikam nestratí, ale přece jen. Tak neví, co bude zároveň. Jo. Roxy, tam ne, pojď zpátky. Nebo? Asi tam, no. Tak nejš asi dobře. Pupino, to je něco pro tebe, co? Takhle hopsání. Nevím. Že motorka je ale vpravo. Horší a horší, ty vado. Musím to dát takhle vpravo. Jak to tam vypadá. Roxy, jdi. To asi bude lepší, no. Má to nějaký konce. Jo, to vypadá líp, no. Jo. Tady. A už se to před náma začíná otevírat. Jo, jo. Bude tam polom. Ty, Pupínko, jdi. Tak to je furt jdi. Vyber si. Dálí a farínek tady. Roxy, pomalu, šel jsem moc daleko. Au, ty ležahaj, ale. Dlouho nikdo nešel, aby to vyzbíral. Au. Já jsem se někam dostali. Kde? Na mapě byl a tady je hra. No už jdu. Čekej, dáme si klacík. Promiň. Tak to bylo náročnější než 10 minut běžet po rovince teda. Civilizace! Roxy! Roxy, pojď sem zpátky! Pojď, myšička! Honem, myšička! Poběž! Šikovná Pupína! Stoj! No, kdyby to byl čarý, už ho nenajdu. Marino, vidíš to? Šikovná! Frajerka. Ale tak běž si upustit páru. Ale tahej! Ježiši, ty vole. Dobrý. To je hezký. Počkej. Roxy, stůj. Nechci na zajíce, jo. Má to zakázaný. Prosím, vodu. No tam je to jinam, ne? Asi. Tam je to... Já to vůbec neznám. Já myslím, že tam je to jinam, tam je to dolů na ten Kojetí, nebo něco, ne? No, něco tam je. Čekej. No, tady a pak Roxy. dolů jako na Kojetí. Nahoru a pak někam doprava, Ty, tak to jsem neměla úplně dlouho. Co? Ty, Jo, no to sloupek, to dítě. Ježiš, ty to bylo. dítě nějaký. Roxy, necpíš se ty. Tak jako za... Mám dvě, dobrý, ale to jako zahučuje.
Roxy, vycpi se. Tak ty vado. Můžeš jít prostě doprostřed. Jako vede to zpátky, jaký to bude za někde? No moc horší už to nebude. No, Roxy pomalu. To prej může být vždycky hůř, ale... Já říkám, o moc horší. Tu vole, koleje, bacha, koleje. Brzdí. Kam teď? Brzdí. Jo, tudy. Brzdí. Brzdí. Tak vám zase nikam nezatáh. Stůj. Stůj. Já se pak řeře, jak se doma podívám doma, kde jsme běželi. No jo. Pomalu. Stůj. Stůj. A tady jsme předtím uhli. Jo. No tak si žil. Hej. My jsme to nebyli tak jako blbě překřížený. Roxy, doleva. Tak. No tak fauluje. Brzdí, že co? Že mi kopla do nohy, Jo, promiň. Pohodě. Pomalu. Brzdí. Brzdí vodu. Ty vole. Pomalu. No. Ne, jdi, klidně. Brzdí. Fuj, ty vado. Roxy, co máš? Jo, bahno, dobrý. Tak mohla vyprávět, co tam viděla, ne? No. Tam šel? Jo. Tam jízdíš do viď?